Pražský den. Často a rádi se věnujeme různým sportovním aktivitám, aniž si plně uvědomujeme, že naším nejdůležitějším smyslovým orgánem je zrak, kterým vnímáme až 80% všech informací. Zpravidla si to uvědomíme až při jeho poškození nebo ztratě, proto musí být jeho ochrana pro nás vždy prioritou. Koukám, pampeliška vhodná pro detoxikaci organismu. Více najdete v mém videu Detoxikace organismu v přírodě. Také je zde jitrocel, výborný jako prevence proti žaludečním vředům a na ošetření zranění, více v mém videu Zranění a ošetření při přežití v přírodě. A značku, ať tam mám taky. Jo. Kámoš si splnil svůj dávný sen a pořídil si mašinu. Pokud se ovšem proháníte větší rychlostí s nekvalitní ochranou zraku, je jen otázkou času, kdy vás něco trefí do oka a o neštěstí je postaráno. Dnes vám představím dokonalou ochranu zraku od americké společnosti ESS, která je v tomto směru světovou špičkou. Neboť brýle ESS odolají i neuvěřitelnému zásahu projektilu z brokovnice o rychlosti mnoha stovek metrů za sekundu. A nyní vyzkoušíme, či se nezamlží za jízdy pod přilbou. Tyto brýle byly vyvinuté pro ochranu zraku v nejtěžších podmínkách a poskytují dokonalou ochranu nejen vojákům, policistům a záchranářům, ale pro uvolnění pro civilní trh jsou i vhodné pro jakékoliv sportovní aktivity. Jsou ideální pro běžné použití za každého počasí. Brýle obstaly i v těch nejnáročnějších podmínkách, na bojištích, v hořících budovách nebo při pouličních nepokojích a jsou nezbytnou ochranou zraku pro přežití v extrémních situacích. Díky tomu jsou používány v nejvyspělejších armádách světa a ve více než 100 zemích. Balení obsahuje přenosné ochranné pouzdro s možností variabilního upevnění na opasek či na popruh. Po otevření pouzdra nalezneme popis a manuál na použití. Kladem u této verze pro bojové použití je nový design, plný polorám, díky tomu se skla nedotýkají přímo tváře a tedy nedochází k špinění masnotou z čela i za extrémní námahy. Je zde lepší balistická ochrana a zároveň ultralehká konstrukce zaručuje vysoký komfort i při dlouhodobém nošení. Vzhledem k univerzálnímu použití jsou vhodné pro jakoukoliv tvář a oceníte zejména ochranu proti zamlžení. Dále zde najdete nosník, celkově jsou u soupravy dva. Tento je na běžné nošení a v brýlích na hlavě mám druhý nosník, který má úchyt na dioptrickou vložku. Dioptrická vložka je převratnou inovací, což uvítají všichni, co nosí brýle a starší. Díky tomu si můžete v každé optice nechat nainstalovat dioptrická skla podle vašich individuálních požadavků a můžete mířit při střelbě jako za mlada. Ještě je zde samolepka ESS. V setu máme taktéž různé barvy skel. Žluté a čiré. Instalace dioptrické vložky je triviální záležitostí a otázkou okamžiku. Díky převratné technologii ochranná skel proti zamlžení zapracuje za 2 až 4 sekundy, což oceníte při nenadálém výdechu přímo na sklo nebo při přechodu z teplého do studeného prostředí. Na závěr ještě jedna vychytávka.
doporučuji si dokoupiť záložný rám, do ktorého nainstalujete žluté sklo a skla nemusíte meniť. Máte pak za dobrou cenu dvoje brýle. Díky nové technológii pozorujete skrze ochranná skla svoj cíl a okolí úžasne opticky čisté a bez jakéhokoliv náznaku skreslení, a když si je nasadím, tak po delší době zapomenu, že mám brýle nasazené. Výměna skel je jednoduchá a technologie uzamčení přitom pevně fixuje skla v rámu. Zmačkneme zajištění uprostřed rámu a pak instalujeme nebo uvolníme středovou část a pak boky. Vyměnitelná skla tloušťky 2,4 mm odolají až neuvěřitelnému přímému zásahu z brokovnice ze vzdálenosti 10 metrů. Jsou opatřena odolným povlakem proti poškrabaní, žluté je ideální za špatného počasí nebo za šeráči v noci a tmavé sklo, instalované v brýlích, zajišťuje je 100% ochranu před UVA i UVB zářením. Pohlcuje pouze sluneční záření a z toho důvodu je dobrá viditelnost s tmavými skly i ve stínu a dá se s nimi pracovat i v tmavém interiéru. Tyto střelecké brýle s balistickou ochranou vám plně postačují pro ochranu zraku jak v boji, tak jsou vynikající i pro sportovní aktivity a taktéž je oceníte i při běžné turistice, například na Ukrajinu. Zabezpečí vám maximální ochranu zraku. Díky připínací elastické pásce je nestratíte ani při kotrmelci nebo při výskoku z letadla. Ahoj, někdy příště.